Tygři zvítězili v dnešním utkání 4-1, se s vámi loučím a těším se na další díl. Je to tam, je to doma! Tak si dáme! Na další vody! Vole, slyšel jsi to? No to jsem slyšel, co to bylo? To snad ani nemohlo být žádný zvíře tohleto. Jestli my jsme to nepřehnali. Slyš? No hele, na další vody. Se podívat, co to bylo. Tak co? Klidu. To byl jenom Will. Roman Will.